tě slyším. No dobrý, tak jdeme zdrhat. Můžeš si to ukládat jenom tady u těchto pičovin. A zmáčkneš F5. No? Dobrý. No, dobrý, jdem. To spadlo na palici. Tady. Tam ještě nemůžeš. Nebojím se ničeho. Kubo, běž tam. Kubo, běž tam. Nejdu kámo. Se to zavřelo, jak to je možný? Oh, ty jsi debil! Tak musíme tam projít nějak. Pojď, musíme na ně koukat obále. Jako musíme na něčem jít nebo ne? Jo, musíš na něčem mět právě. Chápeš? A když, já nevím, za mnou pojď. Za mnou, vole! Idiote! Já nevím, kde jsi. Tady. No, vole, vidíš. Jsme dobrý. Ale tady na to potřebujeme kartičku. Týpek. Já vím, no, on chcípe, koukej. A tamhle je zase ten pinus. Kam chceš? Pozdělo, tady si to můžeš uložit. No, co my potřebujeme? Potřebujeme takovou upgradeovací místnost. A pak takovou tu elektronickou místnost. Jo, tuhle to je jedna z nich, ale předtím potřebujeme tu upgradeovací místnost. Aha, to je ona, no vidíš, přesně ty dvě místnosti potřebujeme. Koukej, je to hrozně jednoduchý. Sem, to je tady tohle, dáš nějakou věc, já tam dám kartu, dám tam ten navigátor a dám tam medkit. A teďka, když půjdu sem, tak můžu dát různé nastavení. Tak já dám fajn. A teď, když to zapnu, tak by se to mělo zlepšit. Tohle si pamatuju ještě. No teď mi to neber, ale to jsou moje věci, kurva, sermě. A tady musíme něco zapnout. Pojď se schovat. On sem jde. Zdrej. Tohle neznám. To je zmrt. Pojď, ne, Kubo, pojď nahoru, pojď sem. Jsem dostal, vole, tam potřebuješ kartu. No, tady to jsem hledal. Zdroj! Ten sem třeba, vole. Tady budeme v chillu za chvilku, on pak odejde. Arme, tady to jde uložit. Ne, mě jen zajímá, co je tohle. Tam nějaký borec, koukej. Vidíš? Co tam vidíš ty? Vidíš, co? Vidíš to bílý, nebo? To je píčovina, co to je, ty vole? Aha. Co jaká sranda? No! No, otevírej to! Já tam tím nechci, vole. Já to neotevřel. A proč jsi to neotevřel? No, ono se to otevřelo. Já jsem nic neudělal. Já jdu pryč, vole, mně se to nelíbí tady. Nech mě.
Musíme zdrhat, tady ten týpek je hrozně svině. Jo. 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 Zdrhej, vole, zdrhej. Co je tohle? Tam nemůžu, tam nemůžu. Zdrhej, vole. Pojď sem, pojď sem. To je v píči, vole. To nechci hrát. Proč to hraju? Já nevím, vole. Kam on nás znásilní, vole, on za náma zase jde, vole. Kam? Kam to jde po? Doleva, vole, pojď. Dělej! Čekaj, hrozně prosím. Kam, protože tak rychlej? Nemůžu běhat, nemůžu běhat. Kuba, ty umřeš. Nemůžu běhat. Uhni. To je zmrt, může nás přestat, vole, nahánět? Jo. Počkej, tady jsme přišli, že jo? Tam se moc daleko nedostaneme. Zkusíme nějaký jiný místo. Jo. A počkej, vem si na sebe ten night vision. Nechodí tady kolem nás něco? Chodí. Jo, já vím, vole, já jsem si to myslel, vole. Kubo. Adame, kde jsi? Kde jsi ty, vole? Jdem, vole, serem na to, pojď tudy, pojď dělej. To je creepy jak hovado. A co s ním jako máme dělat? Já nevím, vole, on nás jen tak kouká, vole. Tak jdem tady. Fuj. No, epické, vole, no. Jsi dobrý. Oh shit. Počkej, není nebezpečný náhodou? Ten zabil Pepu, že? Adame, Medic zmizel. Ty si děláš prdel, kámo, já potřebuji další kód na to. Obejdem ho. Pomoc! Kubo? Ty jsi... Co se děje, kámo? Kubo? Halo, Adame? Kubo? Pak jsou tady ty borci divný, ty neviditelný. No. Kde jsi? Pojď sem. On mě zabíjí. Máš věci? Vem si baterky, tady máš... Tady nic není, no. Jo, když jsme tady... Mám navigátor. Jo, ten mám taky, no. Ale ty máš tu noční vizi, ty je můžeš vidět, jo. A tady jsou papíry, ty si chci přečíst nějaký. Hele, Kubo, to je ten týpek, to je ten týpek plešatý, jak jsem ti o něm říkal. Jak jsem ho viděl. Mají docela jako krutý obrázky, musím říct. No počkej, já si dám tu noční vizi. Ok, tak ty půjdeš první. Co? Utíkej. Ne! To není fair. Jsme takzvaně solidně v píči.
Proč? Je tam ta socha, je tam ten týpek, ten uchyl. Co budeme dělat, Kuba? Já to jo. Jdeme juknout? Okay. Kam poběžíme, kam poběžíme? Oh! Ne, no. A tady to necháme otevřený, tam můžeš pak SCPčka ti budou prdele, protože oni se toho bojí, že? Tam byl voják nějaký. Tam něco bylo, ti říkám. No teď já jsem to viděl, to byl voják. Oh. Já myslím, že ten výtah spadl dolů. A jdeme. A jo, počkej. Masku, vem si masku. Pojď. Dobrý, a tady si to ulož. Pamatuješ si, co bylo? Pamatuješ si, co bylo ve výtahu, že jo? Já myslím, že jsou slepí. Myslíš, nebo to víš? Nevím, myslím. Napodobuje zvuky něco a tohle to napodobuje zvuky, protože to mluvilo. Já se z něj poseru. Kuba. To prdele, jdi. Kubo, Tak jdeme začínám být stará ta hra, nechcem hrát něco jiného. Můžeme. Co? Nevím.